Tak já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu a my se podíváme na téma, co máš teď a tady slyšet. A nebude samozřejmě rezonovat s každým, ale najde se rezonance s těmi, kteří to mají slyšet. Může to být pocit, může to být chvění v bříšku, v žaludku, může to být prostě i třeba mráz po zádech, cokoliv, kdy s vámi ta vibrace toho výkladu pracuje. Tak vy můžete poznat, že tenhle výklad, i když se to ještě neděje, je pro vás. Tak pojďme na to, co máš teď a tady slyšet. Máme tady první kartu, máme tady kartu spravedlnosti. Máme tady sedmičku mečů. Máme tady osmičku mečů. Jejda, devítka mečů. Esu mečů. Dvojka poháru. Celková energie karet. Je karta velekněze. Tak podíváme se dál. Spravedlnost, sedmička mečů, osmička mečů, devítka mečů. Tak silný vodnářský vliv. Máme tady silný vodnářský vliv. Máme tady holubice, žijí v míru obráceně a netopír znovu zrození je jisté. Tak dobré. Tak dneska jsou karty velmi, velmi seriózní. Takže já tu zprávu předám. Tak máme tady kartu spravedlnosti a máme tady silně vodnářský vliv. A teď to neznamená, že ten výklad je jen pro vodnáře. Ale ten vodnářský vliv tady má význam nebo smysl. A jedná se totiž o budoucí karmu. Jedná se totiž o budoucí karmu. A co to znamená? Tak kozoroze a kozoroch je příznakem staré karmy. A kdežto vodnář je příznakem budoucí karmy. A my tady máme v podstatě spravedlnost AK karmu jako první kartu, co to reprezentuje. A já to řeknu tak, ten vzkaz není pro vodnáře, samozřejmě může být, ale je to kolektivní výklad, protože nám se tady ukazuje, jaké je téma a téma je budoucí karma. Tak vzkaz, který se z toho tlačí, je neodmítej své boje. Neodmítej, řekněme, věci, které si potřebuješ propracovat. Protože pak tohle může být vaše budoucí karma. Vaše budoucí karma potom bude reprezentovat, řekněme, věci, které vy odmítnete, které budete přehlížet, kterým se budete vyhýbat. Tady je velice důležité opravdu propracovat témata, které víte nebo cítíte někdy hluboko uvnitř, jsou prostě složité. Vy se tomu prostě nemůžete vyhýbat, protože karma, ona nefunguje jako, to je strašně starý koncept. To je velice starý koncept, že karma funguje, ty mi ublížíš, tak si tě karma najde. To je velice starý stereotyp, jak karma prostě nefunguje. Samozřejmě ano, ale je tam větší prostě jako koncept, větší hloubka. Stará karma, proto jsem zmínila kozoroha. Stará karma jsou věci, které vlastně propracováváme z minulých životů a které propracováváme v současném životě. Ale budoucí karma, to jsou věci, kdy se nějakým způsobem sabotujeme a snažíme se opravdu vědomně přehlížet. Odmítáme, protože si vybíráme určitý komfort. A karma tady v podstatě funguje tak, co řekněme zanedbáš dnes,
kde se tomu budeš odmítat, kde tomu se budeš vyhýbat, tak stejně si tě ta karma prostě jakoby dožene a ty v těch tématech prostě budeš plnit určité nebo naplňovat určité důsledky. Karma fakt není o tom, že já někoho podrazím a hned musím čekat podraz taky. To je prostě, to je fakt stereotyp. Karma reprezentuje, že vlastně věci, které dělám dnes a které přihlížím dnes, mě stejně jakoby doženou v budoucnosti. A my tady máme právě silný vodnářský vliv, který reprezentuje budoucí karmu. To znamená, že věci, které děláme teď, ovlivní naši budoucnost. To znamená, že pokud my stále utíkáme od různých, řekněme, témat, od různých bojů, které máme bojovat, tak ta budoucí karma nás dostihne tak či tak. Jo, tak či tak. A ten vodnářský vliv, jak jsem popisovala, je budoucí karma a týká se téma iluzionární svobody. Iluzionární svobody, iluzionární rebelie, iluzionární, řekněme, pocit individuality. To znamená, že tahle budoucí karma se opravdu týká naší individuality, a jaké vztahy navazujeme a jak se dokážeme opravdu projevovat. To je, nechci říkat vyloženě vztahová karma, protože vodnář má co dočinění ze společností a místem a, jak, a do jaké společnosti v podstatě patříme, jakou svobodu máme a jak rebelističtí jsme a jak individuální jsme. A my tady máme sedmičku mečů, což je vyhýbání se těchto věcí nebo vyhýbání se těchto oblastí, kde nám někde něco dává, řekněme, iluzionární svobodu. Iluzionární svoboda může opravdu třeba reprezentovat to, já nepotřebuju třeba někoho, já nepotřebuju, řekněme, vztahy. Stačí mi vztahy otevřené, nezávazné, jo, nepotřebuju to nebo nepotřebuju ono. Jo, ono je to strašně opravdu důležité, protože ta budoucí karma ukazuje všechno, co ty zameškáš, všechno, co ty zameškáš a odmítneš, řekněme, propracování těchto věcí, půjde na tvoje děti. Půjde na tvé děti. Jo? A pokud děti nemáš, a tak to půjde prostě s tebou jakoby do stáří. Jo? A tyto téma, to téma se ti bude opakovat jakoby pořád, protože ti to teď a tady dává jakoby falešný pocit svobody a v podstatě nezávislosti. Ale v budoucnu tě tyto témata budou stahovat. Je to jako například, já to řeknu takhle, je to jako například si řekneme, já nepotřebuju teďka chlapa, já nepotřebuju ženskou, mě je dostatečně dobře. Mně je dostatečně dobře, řekněme tak, jak to je. Já mám ráda třeba svoji svobodu, já mám ráda svoji nezávislost, nechci, řekněme, stereotypní vztah, protože hned tady máme i velekněze. Jo? Velekněz je úplně, to tady znamení býka je úplně, ale úplně odlišné od vodnáře. Vodnář má rád inovaci, vodnář rád má nekonvenčnost, netradičnost, kdežto býk je opakem úplně toho. Bík má rád, nemá rád změny, bík je velice konzistentní, stabilní a zároveň má opravdu pocit určité odpovědnosti, závazku držet se něčeho. Jo? Takže když bychom to měli propracovat, vodnářské vztahy budou v něčem nekonvenční, když to vztahy bíka budou chtít být velice uzemněné a tradiční. A to je přesně to, co se tady má propracovat. Já můžu dát takovou jako indikaci a ta indikace bude spočívat v postavení vodnáře. Jo, v postavení vodnáře, kde je vodnář, řekněme, ve vašem horoskopu. Jo, máte vodnáře v měsíci, v luně, pardon, nebo máte vodnáře ve Venuši, máte vodnáře ve slunci, ascendentu, Merkura, Jupitera nebo Merkura, tam vás čeká jakoby budoucí karma. Jo, tam vás čeká opravdu budoucí karma, kterou vy nyní musíte propracovat. Jak říkám, týká se to opravdu nekonvence vztahových otázek. Kde já vlastně, jakým způsobem se propracovávám a jak zapadám do společnosti, do kolektivu, jaké přátelé mám, jo, jak se projevuju, ať je to jakákoliv prostě oblast, tam vás čeká budoucí karma, a pokud ji nepropracujete nyní, pokud ji nepropracujete,
tak stejně vás tady tyhle energie doženou v podstatě jako by třeba na stáří. A pokud tam jsou děti a vy to nepropracujete, tato budoucí karma jde na vaše děti. To znamená, že vaše děti budou propracovávat vaše témata. Jo? Tomu se říká opravdu lámání generační jakoby karmy. Vy se musíte opravdu ujistit, že vy od svých bojů a od svého růstu nebudete utíkat. Jo, nebudete si opravdu zakrývat oči pro, jak jsem říkala, iluzionární svobodu, jo, nebo no řekněme něco takového. Můžu uvést příklad. Je to jako kdyby, teď neříkám fakt typický vodnář, ale třeba vezmu příklad sebe. Řekněme, že já si řeknu, já nepotřebuji muže, mě je dobře samotné, co já vím, nechci třeba závazek. Jo? Mně vyhovuje můj prostor, moje nezávislost, moje svoboda. Jo? A pokud já tohle téma nemám propracováno, když se na to nedívám opravdu do hloubky a neskoumám, proč mám tyto názory, jo? Proč se chci tak zásadně odlišovat, řekněme, od tradičnosti, protože, jak říkám, tohle jsou témata, kde chci být opravdu jiný, unikátní a kde vlastně jakoby popírám ty hodnoty. Jo, to znamená, že já budu muset porovnávat s kartou spravedlnosti. Jo, mít se, ujistit se, že mám vlastně tohle téma propracováno. Takže vysvětlím. Já si řeknu, já nechci žádného muže, mně vyhovuje být sama, mně vyhovuje se nevázat, mně vyhovuje, že můžu mít opravdu prostor dělat si, co chci, věnovat se třeba práci, věnovat se kariéře a třeba vyloženě rodinu, jo, nějaký tradiční stereotypní vztah pro mě třeba není. Jo? Já se musím ujistit, jestli to opravdu pramení, řekněme, z mého nového poznání, nebo jestli to nepramení hodně ze zakořeněných, řekněme, situací z mého dětství, kdy jsem mohla třeba prožívat těžkou nestabilitu, nebo kdy mi byl ukazován určitý model, který mě formoval. A já se musím ujistit, že tam, kde mám prostě toho vodnáře, ať už v postavení, nebo kde se opravdu nějakým způsobem mám tyto názory určité vydělenosti nebo oddělenosti, kde jsem opravdu netradiční nebo nekonvenční, tak tam se musím ujistit, že je to moje nové vědomí. A že to není opravdu zakořeněný model nebo trauma, nebo jiná oblast, která mě prostě vyvíjela nebo formovala do dnešního názoru. Jo? Já se musím ujistit, jo? Že to je opravdu moje nové vědomí, kdy já si říkám ano, já jsem opravdu nezávislá, já nechci třeba rodinu, protože z toho nepramení, řekněme, pocit naplnění a není to čerpání, řekněme, a formace, řekněme, nestabilního dětství nebo rozvodem mých rodičů nebo nestabilitou, řekněme, v rámci vztahu. Jo, kdy tento názor ovlivněný rodinou nebo společností nebo lidmi okolo mě je opravdu originálně můj. Pak já vlastně dokážu propracovat toto téma. Jo, kde v podstatě já odmítám, řekněme, stabilitu a odkud to prostě vychází. Jo, protože většinou ten velekněz vychází z prostředí stability, odkud jsme vyrůstali, ze vztahů, z lidí, kteří na nás měli docela silný vliv. A my se musíme ujistit, že vlastně to vodnáří téma, té nekonvence, a té vydělenosti, té specifické jakoby sebeexprese, na určitou věc v našem životě, ať je to práce, ať je to kariéra, ať jsou to naše děti, vychází od nás. Vychází z našich opravdu jakoby nově zrozených názorů, kdy se samozřejmě tyto názory jakoby mění. To znamená, v příkladu, bude třeba vodnář, nebo bude to, nemusí to být vůbec vodnář, bude to člověk, který bude to třeba muž a bude mít zakořeněné vztahy nejsou pro mě.
Nepotřebuju třeba rodinu, nepotřebuju, řekněme, se vázat, mně je třeba dobře samotného. Pokud toto téma, pokud tyto názory, řekněme, vyvstávají proto, protože, řekněme, tenhle muž jede vzorce, například jede vzorce tím, že v podstatě jeho rodiče byli nestabilní, rozvedli se, pak se třeba, řekněme, rozhádali třeba v péči o dítě nebo názorové majetkové poměry. A pak on sám prošel, řekněme, tématem manželství, kdy se rozvedl a opět vlastně takový jako podobný vzorec. A pak bude, řekněme, ten člověk si říct, mně je dobře samotného, jeho lepší život neznám, já se vázat nemusím, takhle mi to stačí, jo, prostě sem tam si někoho třeba najdu, ale nestěhuju si to k sobě, jo, nepotřebuju se ženit, tohle už není třeba pro mě. Pak tenhle člověk vytváří budoucí karmu. Pokud tenhle muž bude mít, řekněme, děti, tato budoucí karma, kterou on odmítá jakoby zpracovat a myslí si, že v této oblasti došel k nějaké iluzionární svobodě, tato, řekněme, falešná svoboda bude předaná na jeho děti. To znamená, že jeho děti budou muset lámat toto generační, řekněme, tuto generační propast nebo tuto generační karmu, kdy oni budou muset a být nuceni opravdu propracovat tuto otázku. Jo? Pokud děti nejsou, a pokud děti třeba nejsou, tak je to v podstatě tak, že ta karma toho člověka nějakým způsobem může dohnat, protože nepropracoval toto téma. A bude to potom vypadat tak, že vlastně ta falešná svoboda anebo jo, iluze svobody úplně zaklapne a ten člověk, řekněme tím, že nepropracuje toto téma, tak může opravdu zjistit, že se stane nějaká jakoby situace a ten člověk bude potřebovat toho pevného, stabilního partnera nebo tu oporu pro svůj život. Ale tím, že vlastně uteklo strašně hodně času, kdy, řekněme, mohl zjistit, jak a mohl, řekněme, mít, řekněme, čas budovat to a jak s druhými lidmi, tak vlastně bude ztracený, protože nebude vědět jak. A vlastně zjistí nakonec, že, řekněme, takovou, mít teď třeba takovou jako stabilní partnerku, ze kterou může zestárnout a opravdu žít do posledních svých dní, by bylo fajn. Jo? A pak je tam určitá opravdu lítost, protože ten člověk bude potom chtít hledat tyto jistoty, ale nikdo okolo se nebude zdát, řekněme, zavázaný tomuhle člověku, protože on zaprvé nebude umět jak na to. A mám takový pocit, že ty lidé ani o to nebudou jakoby v té chvíli tolik stát. Jo? Protože tam nebude taková ta trpělivost s tím člověkem. Jo? A může to být do jakékoliv opravdu oblasti, třeba přátelství. Jo? Že je tam čas nějakým způsobem propracovat to téma. Jo? Třeba umět komunikovat, být blíže, být srdcem k těm lidem. Jo? Vybudovat si třeba svou vlastní komunitu nebo přátelství. Pokud ten člověk, řekněme, v tomhle kolektivním výkladu si například řekne, já nepotřebuji žádné přátelé, a nebude umět, jak propracovat to téma, nebo nebude tam ten dostatečný čas. A pak, jak říkám, jo, najednou zjistí, že je na hodně věcí sám a že se nemá na koho obrátit. A to je vlastně ta budoucí karma. Jo? Takže ty karty vyloženě opravdu říkají dvě věce. Jo? Jsou dneska opravdu velice seriózní, takže je tam i určitá urgence. Dokud je čas, neodmítej své boje, neodmítej své zkoušky, neodmítej, řekněme, zkoumat svůj život opravdu pod určitou lupou. Jo? Jakoby neberte se úplně u toho vážně, ale podívejte se jakoby nadosobněně na svůj život a na to, kde máte pocit, protože toto téma je, kde máte pocit, že máte plnou svobodu a že jste v něčem úplně jakoby jiní, že tam vyznáváte třeba jiné názory, jiné prostě hodnoty a tak dále a tak dále. A mějte jistotu, že toto je opravdu vaše.
Jo, že toto je opravdu vaše a že to není formováno prostě rodinou, předchozími vztahy, že jste dospěli k tomuto názoru. Pokud najdete, já nechci třeba děti, já nechci třeba tradiční vztahy, ale řeknete si a prozkoumáte tu oblast a zjistíte, jo, že vlastně jste k tomu fakt došli vy hlubším poznáváním sebe, jo, tráveným spolu a v podstatě jakoby analyzováním určitými vzorci, tak jste v pohodě. Tak vlastně ta budoucí karma je spíš jakoby v plusu nebo v pozitivitě, jo, a vy se nemáte potom jakoby čeho obávat, jo, vy tam ty boje potom mít nebudete. Pokud vy ale si sednete, budete k sobě naprosto upřímní a řeknete si, kde já mám tu svobodu, kde já se cítím jiná, jo, kde jsem opravdu netradiční, nekonvenční a kde, řekněme si, chci chránit tuto unikátnost, jo, jaká to je oblast. Jo, je to způsob, jak vychovávám děti, je to způsob, jak, řekněme, souzním s ostatními lidmi, je to způsob, jak přistupuju ke vztahům, ke svým financím, jo, nebo něco takového. Jo, může to třeba reprezentovat i to, že si řeknete, já peníze nepotřebuju. Jo, já nepotřebuji prostě být fixní, jo, a dělat tyhle věci nebo lpět prostě na hmotě. Vy se musíte ujistit, že to není formace třeba, já nevím, nestabilní finanční rodiny nebo postoj rodičů, ale že jste k tomu opravdu jako dospěli, jo, vlastním pozorováním a pochopením sama sebe. Jo, že si řeknete, ano, peníze pro mě nic neznamenají a ne, není to třeba od postoje mých rodičů. Jo, protože pokud je to postoj rodičů, vy to budete muset prostě propracovat. Aby se potom nestalo to, že abyste třeba neskončili na mezině, jo, protože budete mít pocit, že v té oblasti budete chtít být prostě nezávislí, odpoutaní, rebelističtí a pak vy budete potřebovat ty jistoty. Jo, protože my tady máme karty arkány, vodnář a v podstatě bík. A ten bík jakoby chce ty jistoty, chce tu stabilitu. Jo? Ale ten vodnář jakoby od všech těchto věcí chce to dělat jinak. Jo? A vy se musíte fakt ujistit, že je to vaše vlastní poznání, že jste k těmto názorům došli vy. Jo? A že to umíte prostě vyvážet. Jo? Kde prostě chci nekonvenčnost, ale zároveň stabilitu. Jo? Aby vlastně tato oblast zůstala vždycky pro vás něčem jiná, ale aby ona měla velice silné kořeny v té oblasti. Jo, abyste potom nevytvořili tu budoucí karmu, že si řeknete, jo, já se nefixuju na peníze, jo, já si prostě vydělávám takhle a takhle, jo, nebo neudržím třeba práci, nebo potřebuju neustále měnit práci, protože mě to stahuje, nechci poslouchat třeba systém. Vy se musíte ujistit, že toto je vaše forma opravdu svobody a že to nepochází od toho, že třeba táta měnil neustále práci, nebo že si tu práci prostě neudržel. Jo, protože jak říkám, tam, kde tohle téma vyvstává, je právě ta generační karma, kdy mnohdy toto téma vám předávají rodiče, kteří zase oni něco nespracovali. Jo, a vy se musíte ujistit, že toto téma opravdu propracováváte a že si řeknete, že můžete být multifunkční, mít více rozdrojů příjmu, ale že jste opravdu v té oblasti prostě velice stabilní. Jo? A že to opravdu, že jste k tomu prostě došli vy. Aby tam byla ta ukotvenost mezi bíkem a vodnářem. Jo, protože pokud vy, řekněme, budete rebelističtí a řeknete si, já tady nebudu poslouchat tyto pravidla, já potřebuju tamhle být, já potřebuju svoji svobodu, tady mě to táhne. Jo, ale jak říkám, je to spíš formace vašich rodičů. A vy se ujistíte, že vás ten život opravdu nedává tu stabilitu a vy to nepropracujete, tak v budoucnosti se opravdu může stát, že vaše budoucí karma je v podstatě sem na mizině, musí se o mě starat ti ostatní. Jo, musí se o mě starat ty ostatní. Pokud máte děti, vaše děti budou prožívat jakoby podobné témata jakoby za vás. Jo? Takže tady se nese i určitá odpovědnost, tady se nese i určitá odpovědnost, jak tyto věci propracovat, jak od toho opravdu neutíkat, jo, ale jak se opravdu skutečně poznat, jo, skutečně poznat,
jakoby své kořeny, svůj hodnotový systém, jo, a aby tyto dvě oblasti spolu mohly prostě fungovat. Protože, jak jsem říkala, velekněz je velice jistý, hodnotný, stabilní, jo, a vychází z nějakých silnějších prostě kořenů. Jo, většinou velekněz má opravdu silné kořeny na hodnotu, na systém, na pravidla. Když to ten vodnář, to vodnáří téma je, tady tohle mě prostě svazuje. A jak jsem říkala, krásný příklad je muž, který prostě bude z vyvrácené rodiny, prostě selže mu třeba partnerství, manželství, rozvede se, bude mít prostě třeba v péči prostě děti, uzavře se a pak bude prostě proklamovat 30, 40 let. Já nepotřebuju prostě partnerku, já už se nechci třeba ženit, jo, a mě tohle úplně prostě stačí, jo, šťastnější prostě nejsem. Šťastnější jsem třeba nikdy nebyl. Ten člověk se izoluje a bude mít pocit, toto je moje falešná svoboda. Jo? Aniž by si uvědomil, že vlastně to pochází z formace druhých lidí. Jo? A nebo nestability, jak od rodičů, tak od svých partnerství, a že vlastně on jenom pokračuje v podstatě v té nestabilitě. Jo? A to je ta falešná jakoby svoboda. To je ta falešná svoboda. Později, jak říkám, bude potřebovat toho partnera, který tam mu bude po ruce, se kterým by mohl zestárnout, ale zjistí, že v podstatě fakt neví, jak na to. A bude mu prostě ta stabilita, ten stabilní partner prostě chybět. A pak tam bude zbytečná opravdu lítost. Jo? Takže to je nějaká jakoby urgence, abyste začali chápat opravdu sebe, zkoumat sebe, a je to oblast, kde se cítíte opravdu svobodní. Mějte jistotu, že je to vaše poznání, že jste k této svobodě se museli dopracovávat přes tyto vzorce rodiny a nestabilitu, kterou jste zažili, a že tato svoboda není iluze, ale je skutečná. Jo? A vaše budoucí karma bude spíš víc pozitivní než negativní. A budete mít i jistotu, že vaše děti, jo, vaše děti nebudou potom tahat štafetu jakoby za vás, aby museli nejprve vyplatit svoji starou karmu, protože vyplacíme všichni starou karmu. Jo? To je prostě bez nějaké výjimky. Jo? Tady všichni vyplácíme starou karmu a všichni máme budoucí karmu. Jo? Tady se to nehraje na to, já jsem vždycky žila poctivě. Já jsem vždycky žila prostě poctivě, tak karma si mě nikdy nenajde. To není pravda. Jo? Všichni máme starou karmu, kterou vyplácíme z minulých životů, a všichni máme v podstatě potenciální budoucí karmu. A to je právě to vodnáří téma. Jo? To je právě to vodnáří téma. Jo? A to je v podstatě, my na to máme čas. Jo? My na to máme čas. Jo, protože starou karmu vyplácíme v podstatě v jedné půlce života, jo, kdy se hodně věcí prostě mění, kdy zažíváme hodně jakoby ošklivých třeba věcí nebo strašně těžké věci. Jo? Ale to je stará karma, která se čistila. Pak je budoucí karma a na to máme všichni čas. A to je právě nutné poznat sebe, přestat se sabotovat, jo, a opravdu jít propracovat sám sebe. Jo, tu individualitu a všechno odpoutat se vlastně od těchto jakoby věcí. Jo, a vlastně je to takové to, poznávám sebe, poznávám vývoj, poznávám, jak mě prostě doteď prostě společnost formovala, a musím to změnit. Jo, abych našel opravdu skutečnou svobodu, nezávislost, ale která je založena, která má prostě jakoby původ, nový původ na stabilitě, na hodnotách. Jo, kdy stále můžu být stabilní, hodnotný, mít silné kořeny a být přesto unikátní a mít tam tu svobodu. Takže to je urgence, kterou máte teď a tady slyšet. Jo? A vlastně zajišťujete si do budoucna, že váš život bude v podstatě v klidu a míru, a že vlastně tyto procesy, od těchto procesů jste se úplně jakoby odpoutali. Tudíž můžete žít v míru. V opačném příkladě, ta holubice v podstatě značí, že jakoby nedosahujete určité jakoby roviny klidu, mysli a v podstatě i stability, jo? Kdy je tam opravdu vnitřní vyrovnanost a spokojenost s touto svobodou. Tak, já doufám, že výklad si našel přesně ty, kteří to mají slyšet, a já se budu těšit zase na další video.